Napřed budeme losovat a pak budeme děkovat. Nebo napřed poděkujeme a pak budeme losovat. Já bych napřed losoval a pak bych děkoval. Poděkujem. Napřed losujem. To znamená, losování bude probíhat tak, že máme tři ceny. Ceny. My vytáhneme, prosím? Všechny tři ceny jsou živé. Všechny tři ceny jsou živé. Všechny tři ceny jsou cenné, všechny tři ceny jsou krásné. My vytáhneme vytáhneme jméno, vyhlásíme jméno a napočítám já do deseti. Pokud do té chvíle od někud neuslyším hurá, jupí, já, nebo ať žiju, tak to znamená, že ten vítěz tady není a my losujeme dalšího, abychom tady nebyli dlouho. A losovat bude Jirka, protože má nestrannější ruku. Jirka jako pořadatel, tedy zástupce AMPy a farmářské školy, nemá žádný zájem na tom, aby vyhrál on sám. A opravdu Jiří Prach, ne. Tak vítězem třetí ceny, což je taštička plná krásných biopředmětů spolu s ochutnávkou výrobku sadů svatého Vavřince, vyhrává M. Lešrová. No, asi Lešová možná. Ano, Michelle Lešová. Poprvé Michelle Lešová. Podruhé Michelle Lešová sice vyhrála, ale nedostane nic, protože tu není. Losujeme dalšího. Losujeme další, my jsme takhle rychlí a úderní. A další výherce je Daniel Hrabina. Daniel Hrabina volá jupí, volá hurá, volá ať žiju. A my Danielovi srdečně gratulujeme. Na poslední chvíli. Tady dostaneš tamhle, tady od některé z děvčat. Dám ještě neví, kterou jednu tašku. Cenu a možná i to je první, to je třetí cena. No, třetí. Jsi chtěl dávat druhou. Oni trošku to mají holky zmatený. My jsme malinko zmátli tím tak. A hodně štěstí a ať je naše živé zemědělství. Druhá cena bude, ano, potlesk, děkuji moc krát. Druhá cena je stejná taštička, ovšem obohacená o nefalšovaná super bio vajíčka babičky Kaderkové, které jsou, jak? Kaderko? Krejzové, no. Kaderková se jmenovala za Svobodna. Takže Krejzová vdaná je to babička tady naší Kateřiny a tuto cenu vyhrává Alice Stanislavová. Alice Stanislavová, to jste vy? No. No tak vidíte to? Je vidět, že to není cinknutý. A není to nahraný. Získáváte tuto krásnou taštičku plnou 20 bio vajíček babičky Kaderkové. Všechno nejlepší. Moc blahopřejeme, moc blahopřejeme. Užijte si tu smaženici. Nebo si je udělejte na měko. No tak máte jich 20, můžete dneska snít, ať je cholesterol. Potlesk. Tak já losuju první cenu, jo? A hlavní, počkej, ještě než to vylosuješ, jo? Hlavní cena dnešního losování a celého sympozia je nejenom taška plná lahůdek a kvalitní literatury, ale živá koza. Ta živá koza. Veselá. Už teď je to veselá koza, která žije v Ugandě. Vaše koza bude v Ugandě živit ugandskou rodinu. To znamená, že až budete tu kozu potřebovat, zavoláte Ugandanům a řeknete, hele, potřebuju kozu zpátky a oni vám ji pošlou, možná. A nebo si ji nechají a pošlou vám akorát fotku. Takže vítězem této ceny živé ugandské kozy se stává... Jo, to je někdo, kdo mě ohodnotil pouze trojčičkou, tak to nic. Ono se to bohužel tady... Ono je to z druhé strany. Ono je to z druhé strany, viď? No, a tady ani jméno žádný není. Tak to se nám tam propašovalo. KPZ... To jste vy?
Ne, ne, tady je KPZ koalice tým, ale bohužel vyhrávají jenom jednotlivci. Sorry, ale KPZ koalice tým, bohužel jo. Kdybyste mě dali pětku, tak bych to možná dal lepší, ale po takhle se nejde dělat. Ono trošku toho osobního vlivu tam je. No losujme dál. Losujme čisté jméno, protože koza v Ugandě může patřit jenom jednomu člověkovi. Tak, máme tady, to je to samý. Další. Ale počkej, tady je jméno. A tady je jméno. A tak to je lepší. Taky trojka. No, co se dá dělat? KPZ koalice, tým Šárka. Šárka poprvé. Šárka podruhé. KPZ koalice, tým... Šárka běží! Šárka přibíhá! Šárka, která získává pravou nefalšovanou kozu. Proč jsem dostal trojku, Šárko? My gratulujeme. Taky blahopřejeme. Děkuju za krásnou trojku, gratuluju. My děkujeme, potlesk pro vítěze. A my bychom ještě, tedy my jsme říkali, že to je poslední cena dnešního dne, ale není. Tato cena nebude losovaná, tato cena bude s láskou předaná a to nefalšovaná sazenice vinné révy, kterou bychom rádi... co? A flaška, samozřejmě. Flaška a taška. My bychom rádi teď, aby se mezi nás přišla Katka Beňová. Katko. Ano, toto je dáma, bez které by se tady nestalo dneska nic. Ona stála v pozadí a svojí pečlivostí, úsměvem a silou nesla celou konferenci na zádech, na ramenou, v rukou a v náručí. My gratulujeme a děkujeme. Tady máš vinou révu, tady máš tašku a usměj se do kamer, zčervenej trošku a běž. Děkujeme. A děkujeme všem, že jste vydrželi dneska takhle dlouho. Tak a Jirko, teď na tobě, aby si řekl poslední slova této konference, toho setkání, tohoto symfózia. Tak mě nezbývá, než jenom poděkovat, že jste všichni dorazili. Celkem jsme napočítali, že nás tady bylo asi 220 lidí a kromě Čechů a Slováků to byli lidé z Německa, Rakouska, Švýcarska a Ukrajiny. Itálie dokonce. Takže opravdu mezinárodní společenství a já jsem strašně rád, že vlastně to celé sympózium v takovémhle mezinárodním kontextu můžeme dělat a chtěl bych to dělat i nadále takhle, abychom to vždycky měli minimálně obohacené o ty naše sousedy a pokoušeli se o spolupráci, která je nejenom v rámci Čech, ale i v rámci mezinárodní nebo v rámci těch našich sousedů, co nás obklopujou. Všechny videa, přednášky vám pošleme mailem, všechno je to nahrané, takže to dostanete. A já se moc těším, že se v takovýmhle skvělým počtu a skvělý partě potkáme zase příští rok. Děkuju. Děkujeme moc. Jménem AMPI a farmářské školy se s vámi loučíme. Poprosím, aby studenti farmářské školy tady ještě chvilku zůstali na neformální networkingové setkání a s vámi ostatními, dej Bůh, ať se za rok zase sejdeme. Mějte se krásně. Je zase to. Je zase to.